to založit. No, ale lidi, kde bude, tam se vrtáme, jo? Já bych jako možná... Není to dobrý, není to dobrý. Já bych říkal, aby si vzal ten modelářský. No to je slabé. A nebo svěra. Když máš ostrý vrták. Už druhý z tisíce je dobrý. No kde je prkínko ručičky? Co ruce? Prkínko tam můžeme. První hlas v pohodě. První nedůležka. On založil ruční práce. Akce ty. Co to bude? Co to bude? Standardovka, no. Standardovka. To je úkol jako jak nejdelší. Ano, protože příští rok tady se má agenturu Dobrý den. Další variantou je chytit kaštel mezi kolena. A to máš s otačkovýma rukama, že jo? Ne, ale ty jsi takový člověk, OK. Co tam děláš těma rukama? To takhle brzy, aby se stál. Ty budeš za stojan. To bychom si měli udělat přípravy. Ano. Hele, pytám. Navíc teda dobrá by byla stojenová vrtačka. Já jsem chtěl říct, co zapomněli jsme. A to bylo jako nás. Já to jdu předělat. Co jsi chtěl dělat? No ty tu dírku nejsi do toho, aby se vám to nevrtlo. Prostě ti to nevrtlo. No, a teďka hodíte, oni tam neuvidí, kde má ty dírky.